Vážené dámy a pánové, vláda s některými opozičními poslanci tady předkládá návrh zákona, který umožní vysílat do zahraničí naše vojáky bez souhlasu parlamentu. Hnutí SPD s tímto nesouhlasí. Dámy a pánové, když tvrdíme, že v České republice není demokracie, ale vládne tu stranický systém oligarchie, tak nám ostatní strany tady ve sněmovně, ať už vládní či nevládní, vypráví mýty o parlamentní demokracii, která je prý naprosto dostačující. A tady na tomto návrhu vidíme typický příklad politiky ostatních stran. Proč mají tak zásadní věc, jako je vstup českých vojáků do cizí země, schvalovat jen straničtí šéfové vládních stran, tedy ti, co sedí ve vládě a nikoli parlament? Tento zákon je další pokus, jak osekat poslední zbytky demokracie z našeho systému. Fakticky navrhovatelé, to jest pan Babiš, Hamáček, paní Černochová, pan Gazdík, pan Farský a další, chtějí sebrat jednu z významných pravomocí zástupcům občanů a darovat je monopolně premiérovi a jeho vládě. Na tomto zákoně, který má ulehčit podporu agresím Spojených států po celé planetě, se ukazuje reálné spojenectví stran, jako je ČSSD, Hnutí ANO, ODS a STAN. Ukazuje to, že vedení těchto stran absolutně ignoruje názor nejen občanů, ale i voličů. Podle průzkumu polovina občanů nechce vojáky v Afghánistánu. A dokonce 86% Čechů si přeje, aby se naše zahraniční mise zaměřily na humanitární, nikoli vojenskou pomoc místním lidem. 3/4 občanů si myslí, že vojáci by se měli věnovat rekonstrukci a stavbě budov a silnic, což fakticky ale znamená, že daleko lepší by bylo místo vojáků do zahraničí, o tom hovořím, posílat inženýry a průmyslováky, kteří daným zemím skutečně pomohou a současně nebudou součástí okupačních nebo agresorských armád. Hnutí ANO, ČSSD, ODS a STAN tady prosazují autokratický systém, ve kterém nemohou rozhodovat nejen občané, ale dokonce ani poslanci. A až budete vysílat vojáky do zahraničí proti nějakému režimu, tak zcela upřímně řekněte, že je jedno, zda je či není diktátorský. Ale jde o to, že ten či onen diktátor se provinil tím, že odmítl poslouchat vaše šéfy v Bruselu nebo Washingtonu. Bude to pravdivé a konečně pro občany uvěřitelné. Je nám jasné při pohledu na navrhovatele, kteří jsou vzájemně domluveni, že v této sněmovně budou tyto návrhy z pera hnutí ANO, ČSSD, ODS a STAN, je to jejich společný návrh, na pomoc při okupaci cizích zemí přijaty. A teď tady proběhne nějaká veřejná diskuze, aby měli občané alespoň nějakou iluzi zdání demokracie. Všichni víme, proč jsou naši vojáci v zahraničních misích vedených USA potřeba. Jde o to, aby Američané světu mohli ukázat, že danou zemi přepadlo a okupuje mezinárodní společenství a že nejde jen o výlučně americkou mocenskou agresi. Propagátoři invazí do cizích zemí matou veřejnost, když tvrdí, že v misích v Afghánistánu či jinde bojujeme proti terorismu. Je to zcela jasně a doložitelně naopak. Okupacemi cizích zemí, násilnými převraty v cizích zemích, jen vytváříme další ohniska nenávisti vůči, a nejen vůči Američanům, ale vůči všem, kdo jim pomáhají. USA se kontinuálně dopouští válečných agresí, takže je pro Američany vítané, že vinu za jejich zločiny rozprostřou na víc pachatelů, tedy i na nás. Ale nám by nemělo být jedno, že my, kteří jsme si pár okupací sami na našem území na vlastní kůži zažili, tak se sami na nich dnes podílíme. Válečné akce v Sýrii, Iráku, Libii, Afghánistánu a v dalších zemích v důsledku nikde nepřinesly nic dobrého. A vlny válečných i ekonomických migrantů, nebo někdo říká uprchlíků, i teror po celém světě
jsou jejich přímým důsledkem. Takže já bych ještě připomenul slova experta hnutí SPD na obranu, plukovníka ve výslužbě a našeho místopředsedu výboru pro obranu inženýra Radovana Vícha, který jasně podporujeme toto naše stanovisko, že předkládaná novela ústavy není zapotřebí, protože už dnes vláda České republiky může vyslat naše vojáky na 60 dnů do zahraničí s omezením na závazky plynoucí z mezinárodních smluv a na záchranné operace, mírové živelní pohromy a ekologické havárie. Toto stávající znění považujeme za více než dostačující. Co se týče záchrany českých občanů v zajetí někde v zahraničí, tak to je také možné dostatečně již v současnosti řešit prostřednictvím specializovaných útvarů bezpečnostních sborů, nikoli pro tento účel použít armádu České republiky. Takže závěrem znovu opakuji, že hnutí SPD nepodpoří tento návrh ústavního zákona, aby vláda mohla bez souhlasu parlamentu jen na základě rozhodnutí vlády vysílat české vojáky do války a zatáhnout nás do konfliktu. A znova zopakuji, že z úst místopředsedy našeho hnutí Radima Fialy tady zazněl jménem hnutí SPD návrh na zamítnutí tohoto návrhu. Děkuji za pozornost.